Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry World of Warcraft. Spolu s Gelvinem dosáhli jsme 29. levelu a naskočíme na tenhle balón. Sakra. What the f... Goblini se mě snaží zastavit. No tak to je skvělý. To je skvělý. Goblini. Ježíš, další goblin. Oni jsou tady. Oni jsou tady na žebříku. Počkej, on už zmizel, už to vzdal. Jo, počkej, my musíme zastavit. Sakra. Musíme zničit ten motor v podstatě. I když to by balon mít neměl. A! Přesměrovává zdroj energie, vzdálený přístup povolen a teď se to vrací zpátky na základnu. Katapultace všech neautorizovaných pasažérů. Oh baby. A dostali jsme ještě achievement going down. Ono se to dá dostat na padáku. Aha. To je zajímavé, to je zajímavé. Já vždycky jak blbec hledal nějakou největší skálu, ze který bych mohl skočit. A teď musíme do Vinčírské pevnosti, která je tamhle na kopci. Tady svádí boj gnomští inženýři s goblinskými techniky. Gnombot Pounder a Goblin Harvester. Svádí se tady těžké boje o Stone Talon Mountains, ale tamhle to je co? To je nějaký Stay Out. Je to quest. K tomu se třeba dostaneme. Vidíme, zatím dojedeme tady do Vinčírské pevnosti, která je teda evidentně elfská, ale z nějakého důvodu bojují za elfy gnomové. Nevím, co se stalo. Nevím, co je tady za chybu, co špatně. Proč si elfové nebojují svoje bitvy sami? A musíme za ně bojovat my? Tak, konečně tady máme nějaký quest. Na odevzdání, aspoň minimálně. Lord Fallowmere. Zdravím, Lorde Fallowmere. Úžasný příběh, kamaráde. Nikdy bych tomu nevěřil, kdybych to nevěděl na vlastní oči. Ten balon si tak poškodil, že si donutil, aby ho stáhli zpátky. Ovšem, ten útok jsme pouze odložili. Máme ještě mnoho práce, abychom zastavili hordu ve zničení Stone Talon. No, to je přesně moje řeč, ale oni to tady ničejí celý. Oni si myslí, že jim to tady patří. Ale hele, tady je daily quest. Ale vůbec jim to nepatří. Osvoboď naši sestru. Včera ráno jsem vyslal jednotku lovkyň na misi do Vinčírské něco, krak, nevím co bude, jestli to je třeba nějaká proláklina nebo něco takového, těžko říct, to bych se musel podívat do slovníku, aby získali informace o operacích hordy ve Stone Talonských polí. Ve Stone Talonu, protože pozemní rozvědka hlásí, že všechny byly zajaty, včetně vůdkyně téhle jednotky, lovkyně Iliony. Takže musíme na východ zabít kromgarskou pěchotu, která to tam okupuje, získat klíče, evidentně od nějakých klecí, ve kterých je drží, a osvobodit je. Tak, to je úkol hodný mocného varloka Gelvina. To přijmu. Jenom, že si tak hezky poprosil, Lorde Fallowmere, jinak bych to nepřijal. A
Tady máme Thinning the Horde, což je v podstatě jakoby snižování stavů hordy. Množství hordy. Množství hordy narůstá každým momentem, když doráží posily z Ashary a z Ashen Vale, a s těmito bestiemi není možné rozmlouvat. Tohle jsou Hellscreamova horda a Hellscreamova horda chce jenom krev. Nebudeme nečinně sedět a nenecháme je, aby si vzali naši zemi a zabili naše lidi. Musíme jednat. A musíme snížit stavy hordy. Považuj to za svou denní odpovědnost. Takže v podstatě nám říká, abychom každý den zabili určitý počet hordáků. A musíme teda platí to všude ve Stone Talon Mountains a můžeme zabít jakýkoliv hordáka a započítá nám to a my si pak budeme moci vybrat odměnu. Jo, takže vypsal v podstatě kontrakt na zabití 20 jakýchkoliv hordáků. Holčičko, Alice, co tady děláš? Počkej, kam jdeš? Nejsem Mr. P, ale nemůžeš takhle chodit. Takže někdo ukradl, cože? Někdo ukradl pana P? Pan P je nemocný, to je pan P. Big Papa. Aha, Big Papa. Není tohle to na Bioshock? Tam byl Big Daddy, že jo? A ta holka se jmenovala taky nějak takhle. Já jsem to nehrál nikdy, ale myslím, že jo. Vím, že jsem tak na 99% jistý, že se jmenoval Big Daddy. Nebo na 90%, řekněme, radši. A oni mu ukradli, musíme najít jeho čapku. Find his head a baterie, aby mu bylo líp. No a ukradli mu ho Venturko. Venturko, to je další taková organizace tady v Azerotu, která dělá jenom problémy. Zajímá je pouze zisk, nic jiného. Pouze zisk. A je jedno, komu během toho ublížej. Tady nikoho neutratíme. Prodáme. Prodáme pár věcí. Asi se budu muset brzo zastavit v nějakém městečku. Protože mi to tady začíná trošku takhle se hromadit. Takže se budu muset zastavit brzo v nějakém městě, kde máme nějakou aukci. A prodáme tam věci. Tady máme nějaký horniny, to pak můžeme zpracovat. Dobře, to je všechno. To vypadá jako všechno. Jdeme do Stone Talonu plnit úkoly, které nám byly přiděleny. Můžeme zabít tyhle, že jo? 841. Myslíte, že stihneme zabít všechny najednou? Mohli bychom se o to pokusit. Když na všechny... Jo, jenže ono je to nepůlne všechny, aha. Taky půlneme všechny a uvidíme. Tak. Náš... Ne. Boy Walker to neschytal, to je v pohodě, Boy Walker je úplně v klidu. Tomu to nedělá sebe menší problémy. Co jsme tady dostali? My jsme dostali nový kouzla přece. My jsme dosáhli level 29. A dostali jsme nová kouzla. Já na to furt zapomínám, protože dřív to bylo tak, že pouze v sudý levely jste dostali kouzla. Jo, takže 29 bylo bez kouzel. Takže máme podvodní dýchání, to se hodí v určitých situacích, teda občas někdy. To je taková abilitka, kterou si radši dám sem, to je takový to jakože, co skoro nepoužíváte, respektive na to jednou kliknete a pak to nepoužíváte. Protože ono to je na 10 minut, jo, tak to je v pohodě. No a pak máme tady vyvolat Felhuntera. A Felhunter to je démon, který... able to heal itself by consuming the beneficial magic of your enemies.
Aha, on se dokáže léčit tím, že skonzumuje nějaký buffy těch nepřátel. No, co když ho zkusíme... Počkej, já to udělám takhle. Uděláme instacast. To je tenhle, ten parchant. Zkusíme ho vyvolat. Tady útočí na ty naše gnomy, tak jim pomůžeme. Otázka je, jestli bude schopnej... Jestli bude schopnej je agrovat. Neagruje. A já jsem si místo Seat of Corruption mačkal tap. Možná přesuneme Seat of Corruption na pětku. Šestka je taková přece jenom vzdálená a doplňovat manu během boje zase úplně extra asi nemusím. Jo, sakra, já zapomínám. Já jsem taky hrál docela dost Guild Wars, jo. No a tam se můžete těm různým střelám a věcem vyhýbat, no. Tak jsem myslel, že to nejde tady. Jsem krapec zapomněl. Nejde to tady. Tady to rozhodně nejde. Počkej, tady něco je, tady v tomhle. Co tady je? Mechanized Fire. Jo, to je součástka pro velkýho taťku. Tak, no, ale asi slezeme z té motorky, protože to je takový nepraktický tady jezdit. Hele, tady. Mechanizovaný oheň. Výborně. To bude skoro jak nějaký srdce pro toho taťku. Tady se dá jít dolů. Tady se nedá jít dolů. Gelvine, ty jsi zase zabloudil. Ty jsi zase zabloudil, Gelvine. Musíš jít okolo, zpátky. Tak, šup. Jdeme. Hele, tady nějaký důl. Co to je tady? Zase cín. Cín nepotřebuji. Cínu mám hodně a cín se blbě prodává. Tady bojujou, tak to bychom si mohli... Ne, zase teď budu mačkat zase šestku. Jo, vidíte tohle, teď to fungovalo. Teď jsme tam dali... Počkej, jak to, že on dostal corruption? What the fuck? Ono ten Seat of Corruption. Počkej, co to dělá? Co to vůbec dělá, sakra? Už se to četl tolikrát a furt nevím, co to dělá. Detonuje a všem... No ne. Soulburn. Tady dole to píšou. Počkej, Soulburn, ale to je pasivní abilita, ne? Není, to je tohle. Aha, já když... Jasně, já jsem taky, ty vole, to ono to spolu souvisí. Ono to není... Jasně, když aktivuju ten shard, jako takhle, a teďka použiju Seed of Corruption, a udělám mu těch damage, tak ono to boukne a na všechny ostatní to dá corruption. Ha, ha, ha. Jo. To není vůbec špatné, hele. Je to nějaký mini harvester? What the fuck? Co se mu stalo? A už se zvětšil. Někdo ho asi zmenšil. Goblini mají ty svý vynálezy, tak to byl zase určitě nějaký zmenšující paprsek nebo něco takového. A... Hele, my jsme je zabili. Aha, tak dobrý. Tak hrdo, máte pro dnešek klid už ode mě. Zas nejsem úplně necita, abych vás zabíjel zbytečně. No, tak to jsem mohl zabít tady, protože tohle si stejně asi budu muset zabíjet. Minimálně tohle teda. Všichni házejí po mně ty věci. Přestaňte po mně házet věci, jsem snad nějaký čokl, abych vám je nosil zpátky. Ach jo. Hele, tady je. To je Iliana. Počkej. Sakra, označ se. No to je jenom nějaká lovkyně. To nebude Iliana. Možná jich mají víc? Mají jich víc, tady jsou další klece, dobře.
No a já stejně musím zabít kvůli klíčům, že jo? Oni klíče nemají, ale... No, potřebuju hordí klíč. Hordí klíč. Jak to vypadá, hordí klíč? Určitě to nebude vypadat jako goblinní klíč nebo gnomský klíč, nebo něco takového. A, ah, hordí klíč, super. No samozřejmě, že je krvavý celý. To by nebyla horda orkové, aby to nebylo krvavý. Ach jo. Tak. Ale ona se k nám přidala na chvilku. Super. Sice tě holka moc jako nepotřebujeme, abych pravdu řekl, ale zvládáme to docela sami, protože jsem mocnej varlok. Nepotřebuji nižší pomoc. Ale to bude stačit, jdeme na další. Musíme využívat toho, že jsme Afli-lok. A tedy, že můžeme útočit v podstatě na víc cílů najednou. Respektive, že i můžeme dělat damage najednou. A tím trošku všechno tak nějak jakože urychlit. Hele, možná se dostaneme tamhle do toho, tamhle k té značce, která ukazuje, abychom se drželi dál. Ale tebe odfíruju, protože ty jsi moc blízko. A že on dostal damage, takže to je jedno. To jsem vždycky, ježíš, za koho jsem to hrál? Za prísta? Asi za prísta. Ork? Ježíš Maria, to je, co to je za 11 800 života, to bude nějaký velký. Ahoj. Hello. Jo, on dělá pet battles, aha. Yeah. Pozdravím ani nepozdraví zpátky, fuj, horda teda. Tej krysy tam běhají. Ježišmarja, to je nechutný. Pojďme pryč. Holky, jdeme pryč, holky. kolik já ještě potřebuji? Ještě potřebuji tak jeden klíč. Ne, fír, nechci kásky, to jsem se překlik. Já už mám 3, klíče mám ještě 2, takže máme všechny. Respektive tady odemkneme ještě tohle. No počkej, já tu Ilianu jako, kde je Iliana? Tady není Iliana. Jako přímo Iliana. Co je jenom nějaký generický... Co je tady? Mechanized ice. Mechanizovaný led. Dobře. To se mnou holky půjdete jako všude. I na záchod. Co? No vypadá to, že jsem je docela okouzel svou osobností. Počkej, tady by měla být... tamhle je splnění úkolů, dobře. Tak jo. Free our sisters. Jsem si, že musím zpátky. Ne, ona je to tady. Ona bude tam bude extra nějaká asi ta extra nějaká klec, ve který bude Iliana. Tamhle už to vidíme. Počkejte holky, teď máme motorku. Máte motorky? Ne. Hele, jedna si ke mně může sednout, co? Nechcete? Ne, tak asi prej radši poběží. Tak nic. Nemůžete říct, že jsem se vás nezeptal. Jo, to nemůžete říct. Ta Iliana. Iliona. To je skoro to samý. Nemáme příliš mnoho času, dostaň mě ven. Budu muset porazit Warlorda Roktroga, protože má klíč k její kleci, k jejímu vězení. Takže zabít Roktroga. Připrav se, Gelviné. Warlord přichází. Kde je Warlord? Počkej, co? Kde přichází? Kam přichází? Ty tady nikdo není. Co kecáš, Iliono? Nekecej. Zabij ho a vezmi mu klíč, ale to je docela drsný, ne, nemůžu si s ním prvé promluvit a pak jako třeba, kdyby náhodou udělal problémy, tak ho trošku picnout a vzít mu klíče, musím hnedka jako hned ho zabít. Nejsme náhodou my ty dobří, nejsme ty hodní. Dobře. Oh, sakra! Jak teďka zemřu? OK,
Warlorde? Warlorde, haló? Warlorde? Jste v pořádku? No. Tak to bylo nějaký moc lehký. Ne, s tebou nechci mluvit, chci otevřít tu klec. Aha, vysvobodili jsme Elionu. Holky, dneska večer party u mě v baráku. Hurá. Počkej, kam jdeš? Musím ti říct ještě, kde bydlím. Kam jdeš? A proč mám jenom dvě holky? Vy tři holky šli s ní. Kam šli tři holky? Ne, holky vyzej. Holky. Poslední, hele. Ty jsi mi zůstala. To nevadí, jedna stačí. Šednou jsem... Ne! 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 Ještě mě plácne, o co jsem. Ach jo. Byl to všechno jenom sen. Zlý sen. To spíš krásný sen, který se proměnil v noční můru. Proto se jdeme pěšky, když můžeme jít motorkou. No tak jo. Tak já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali dnešní video, dnešní díl z dobrodružství Gelvina ve světě World of Warcraft. A my se uvidíme zase příště, abychom zjistili, co se skrývá za touto tajemnou cedulí, která říká zůstaň, nebo drž se dál. Možná kvůli tady téhle obrovský rybě. Krakžo. Myslíte, že jí Gelvin porazí? Myslíte, že jí zabije? To uvidíte v příštím díle. Tak čau.